系咪？我姑妈都咁好嘅，咁嘅甩出嘅。Jak jede ten s tou desítkou, to to má jde pomalu, ono schválně jde za ním. Ten Mírek letí jak kráva. Ne, to jsou oba ze stejného týmu, nejde rychle. To ne to, netočí to ani, že ten jde jenom jede. Musí vydat záda, víš? Takže má modrý. Ričko. Tady to je pohledaný, co je to nic neodkrylo. No, to je to kávý,